Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 62. Je nedepsána římské číslice, tak pojďme se podívat na úvodní žlutý rámeček. Římské číslice mají sedm základních znaků, s nimiž můžeme sestavovat čísla. Tak těch sedm znaků je. I, V, X, L, C, D, M a znamenají I. Je jednička V5, X, 10, L, 50, C, 100, D, 500, M, 1000. Pojďme se podívat na další rámeček, a tady už vidíme, jak se s pomocí těchto sedmi základních znaků sestavují nejdříve tady jednotky. Jednička to je I. Nebo čárka? Dvojka, dvě čárky, tři, tři čárky, čtyři. To je jedna před pěti, jo? Ičko před pětkou. Pět Včko, šest, pět a jedna, sedm, pět a dvě, osm, pět a tři, devět, jedna před deseti. No a desítka, Xko. Jak se sestavují desítky? x, deset,

Pozor, 90, desítka před stovkou. 100 je c. Takže když chceme sestavit číslo 42, rozdělíme si ho na desítky. Takže 40 je xl, jednotky dvě, dvě čárky, takže xl, i, i, je římsky zapsáno 42. Podíváme se na 78. 78 rozdělím na desítky jednotky a složím dohromady v římsky zapsané číslo 76, 99, což je 90, 10 před stovkou, 9, 1 před deseti, takže 99 XC. I, X. Tak tady jsme si ukázali, jak sestavujeme pomocí sedmi základních znaků římské číslice a podíváme se na cvičení 1, přečteme si zadání. Zapište arabskými číslicemi. Tak vidím tady jednu před pěti, to je čtyři. Padesát a tady je ta čtyřka, takže padesát čtyři. Tady je pět a co máme tady? 50, 60, 75, tady je 1 před 10, takže 9, tady je tak 9 také, ale je tady ještě 10 před 50, takže 49, 1, aha, a tady je 50 a 3 desítky, to je 80, takže 81. Nyní si na chvíli přerušte video a zkuste dopsat druhou část cvičení. Tak se na to ještě podíváme. 5 a 1, 6. C to je stovka, takže 106. Dvě Ička, to je dvě, nebo dvě čárky, záleží na vás, jak tomu říkáte. 50, 10, takže 62. 5 a 3, 8. 58. 5 a 2, 7. A tady je desítka, takže A, teh 7, 17. Tak, také jste takhle uvažovali, tak se podíváme, jestli to máme správně. Tak, máme. Takže co jsme si procvičili? Přepis římských číslic do arabských číslic.